Sauři a alosauři, já vás vítám u tohohle videa. V dnešním videu si zahrajeme Jurassic World The Game. No a v dnešním videu bych vám chtěl ukázat, jak jsem se trošku zlepšil ty dinosaury, a jak vlastně jsem si tady zlepšil všechno, jaký mám questy z dinosaurů. 40. Jasně. A právě budu teď natáčet trošku víc, protože teď jsou tady 2 eventy. A tady na mě čeká už i T-Rex, doufám, že mi padne. A tady na mě čeká víc věcí. Byl bych radši, kdyby tady byly i Nominuse Rexe, protože to je můj nejoblíbenější dinosaurus. A já vím, že třeba v komentářích můžete psát, ale Nominus Rex je záporák. Já nevím, jestli to máte taky. Ale mně se strašně líbí záporáci. Ale jako mi přijdou takový drsnější než ty prostě ty dobráci. Já vím, že teď s ním jako vrah, ale ne. Já se nedělám fakt srandu. Tohle myslím seriózně. Buď takhle jako ne. Dáme to takhle, nebo mně vlastně bude stačit jeden. Jo, tak budeme muset dát takhle, nebo dáme takhle. Toho legendárního se radši necháme. No a právě já tady chci udělat taky nějaký, že aby jsme si něco otevřeli. Zítra budu mít Doda, takže to bude mega nice. Můžete se těšit, že teď se blíží už léto, se budeme psát hodně testů, ale já se budu snažit být víc aktivní, takže se nemusíte bát, že bych třeba nějak přestal natáčet. Asi teď si musíte říkat, teď vám nenatáčel jak dlouho, že jo. No, bylo to z toho, že jsem neviděl za první, co mám natáčet a dinosauři mi přestali bavit. A já jsem chtěl jako ztratit nějak, jako prostě dinosauří tady tu náladu, tak jsem si prostě řekl, hele, když mi zase začaly bavit dinosauři, protože jsem se zkoukl Jurský svět, tak jsem si řekl, proč ne, že jo, proč ne? To bylo dobrý. A jak víte, asi z minulého videa mi padl Rhizodus, ale to video už je trošku starší, no, trošku víc. Nebudu kecat, fakt víc. Můžeme to zkusit tady to? Zkusíme to. Sice nebudu ubírat vlastně víc. No. Radši to dělat nebudu to pokoušet. Když tak se to zahrajeme potom. A podíváme se na další eventy, co tady máme. No. A no, tak to beru zpátky. Tak tady to se mi líbí. Ukáž, co tady dostanu. Asi Ankyloše, co? Jasný. OK, hele. Nebude to špatný, takže já myslím, že bych to aj mohl dát. Tady. Jo, vlastně, já si dám Jo, chci otevřít aspoň pack na tohle video, protože strašně mi padá beta, ale jako strašně. Jo, já vám ukážu, že nekecám. Jedna beta. Druhá beta. A taky mi padl Metrialong. Já sice ho vůbec nepoužívám, ale včera jsem ho použil a je fakt jako OP. Sice nemá žádnýho hybrida, ale ten jeho maximální. To mi strašně připomíná Spinosaura. Ale myslím, že to je jeho hybrid, ne? Jo, to je super. Utahraptor. Teď nevím, jestli mám Utahraptora, nebo jestli ho nemám. Asi ne. Natáčel jsem video, kde jsem si koupil takový New Fear, ale to video bylo něco špatně na tom, že jsem to tam něco asi udělal a oni mi to dali pryč. Takže takže to nemůžu, takže to nevyšlo. Tady máme nějaký jako já nechci kecat, ale prostě mi strašně přijdou ty legendární hybridi. Strašně drsný, ale ne jako drsný, jo, malinko. Prostě podívejte se na Indoraptora, Indominuse Rexe, jo, Kolosauruse, Asoposauruse. Prostě jsou mega cool, ale nejvíce mi líbí Pachylgalosaurus a Metriaphodon. Nic proti Eliposaurusovi, ale jako
já ti nevím, jako přijde mi to trošku drsnej, ale spíš ne, ale přemýšlím nad tím, že když bude to teď to vysvědčení, tak se koupím asi VIP a budu mít zároveň i T-Rexe, když už mám T-Rexe Gen 2, mám pocit, nebo Gen 1? Jo, Gen 2. A tady máme hybrida. Mě vlastně mohlo padnout z toho New Fear a proto jsem si koupil Paysafeku na 500. No, a bylo mi to, nebudu říkat k čemu, jinak bych to řekl prostě, ale radši nic říkat nebudu. Takže tady mi budou kompletně stačit jenom masožravci. Já se tam teď nebudu dávat nějak OP, aby byly, takže dáme Tyrannosaura Paka, dáme Metrialonga a dáme Betu. Já myslím, že tohle by se mohl dát, jo. Ještě jak musí být skrčený. Já vlastně Brachiosaura mám za 2 dny, protože teď to je takhle v těch daily. Není to jako, že to typu, já to vím. Za 2 dny bychom je dostat, takže jsem mega těší. Já klidně, ať mi zabijou Tyrannosaura Baka z Českého parku 2. Jo, já mám ještě, pokud vám přišlo takový jako, že jako nějaký dinosaurus, Tyrannosaurus Bak, takže to je zjednička, tak to je Rexy, ale nějaký jako dinonerdové, jak jim já říkám, jako já jsem, jo, není to urážka, to je prostě pravda. Tak asi víte, že Tyrannosaurus Bak je vlastně Tyrannosaurus Du, tak je z Jurského parku 2. Takže tak, on je strašně velký. A nevím, jestli mi to došlo jenom mě, Dinonerdovi, že ten Brachiosaurus, co umřel v Jurském světě 2, tak byl ten, který byl v první scéně Jurském parku. Nevím, jestli mi to došlo jenom mě, ale přišlo mi to strašně emocionálně smutný, když jsem prostě, jako já jsem to nevěděl, že on to byl jako ten Brachiosaurus. Když jsem to zjistil, tak jsem byl smutný, když jsem to nezjistil, tak prostě mi bylo i to Brachiosaura, že jo. Ale radši jsem byl toho Malého Rexe, že jo, protože když se ho vezmete, on je tak strašně chytrý, umí se zneviditelnit před nejnovější vojenskou technologií a je strašně, ale strašně drsnej, protože on vypadá jak, nebo říkat jak co, prostě vypadá jak rebel, no. Zase, jo, takže já tady budu asi používat ten masožravce. Wow, to nikdo nevěděl, že jo? OK. Budu se šetřit, dáme si Ankylosaura, tam dávat damage a dáme tam takhle. Já vím, že to je trošku riskantní, ale musím se šetřit, jo, protože ono, jak využijete všechny ty dobrý, tak potom už jako nevíte, že co tam dávat. Jo, no tak já ho sundám rovnou. Ježiš, já se bojím toho hybrida, toho. Co tam? Tak toho se bojím. Tam budu ubírat víc, tam budu, to cítím. Ale sundám na 2 hity. On mi, počkej, neříkej, že on mi sundá. Já prostě, nikde to je výhoda, nikde nevýhoda, jestli dá 3, no tak mi zabije. Nevadí. Tak, teď budu, to taky není málo, takže toho taky zabiju. Já mám takovou taktiku, prostě jo, ale teď taktiky používat nemusím. Teď mi to může být jedno, protože on mě stejně teď na něm vyhraju, i kdyby nechtěl. Protože je dá jeden úkol, dobře, tak 2 nebo 1, je mu to úplně k ničemu, protože já dám 4 a ten jeho jeden štít mu, no, bude, víte čemu. Tak. Podíváme se sem, tady máme za den a máme tady za pršulky. Jo, a tady přesně proto si taky chci udělat to VIPčko. A přemýšlela jsem, nekolikol to masem. Přemýšlela jsem, ale jako, že fakt, jo, že bych se to udělala na ten 1 rok, protože vemte si, vy máte na celý rok, dostanete 4 Velociraptor, to nevím, protože mně stačí 1 Velociraptor a mám ho na 40. Potom mi stačí udělat si jenom T-Rexe a mám jenom na Rexe. Já právě budu přemýšlet fyzicky a mentálně, protože když se to vezmete, tak to je strašně lehký, ale když to uděláte, tak vám to přijde strašně, ale jako strašně těžký. Takže já budu hodně o to přemýšlet a vezmu si nějaký, který mají víc HP než Afrodactyraptor. Ježišmarja, já nevím ani ty jména.
Atrofacirasaurus. Nevím, jestli jsem to řekl správně. Ale myslím, že jo. Tak, dej 2 útoky a... Dobře, dá 2 útoky. Já jsem se mohl vzít jenom toho Tyrannosaura a já teď půjdu PvP arenu, abych aspoň na video měl nějaký pack, nebo prostě, abych sám něco otevřel, aby to nebylo nudný. Ale volajte se, třeba, jako můžete se těšit, že udělám i nějaký opening jako dinosauru na mým prostě setu a prostě ukážu tam jenom ty dinosaury a potom tak pod nějaký cache, no jasný, tak to jsem zrovna chtěl, že jo, proč taky, jo jasný, dej mi 30 GV, jasný, jasný, přesně, ale jako zítra 200 cache, já ještě, jak jsem říkal, ten kalendář, tak za 2 dny budu mít Brachiosaura. Tady, prostě potřebuji to T-Rexy, ne Tyrannosaura Gen 2, mi může být, i když, já bych vlastně měl 2 Tyrannosaury Gen 2, to bych měl takhle, a mi padlo ještě z toho New Fear Packu, tak mi padly 2 Velociraptory Gen 2, ale já si nejdřív chci udělat základního Velociraptora, protože to je prostě rebel, jo. A mi se strašně líbí ta jeho 40. Prostě to je tak drsný, protože je to prostě drsný. Já, když to nějak vyjde, tak zítra natočím video. A určitě se tam něco otevřem, jo. Takže dáme tohle a dáme si tam ty 3 druhy, abych to měl. A teď chvilku počkejte. Ježiš. OK, tak tohle mi strašně jako v ozovkách strašně dobře vyšlo, že jo. Legendární Arambo Giania. Ach jo, já prostě ty jména, když já to nevím, tak já to čtu a je to hrozný. Já vím, jestli na to musíte říkat, jak jsem blbej, ale já prostě je znám. Nebo, já nevím, jestli to máte taky, ale vy znáte dinosaura a nevíte, jak se jmenuje. Ale třeba taky nevím, jestli to víte, ale já jsem si prostě vždycky myslel, že prostě Dilophosaurus má takový ten jako hřbet, když prostě, jo, v tom, jak bylo v Jurském parku a Jurském světě 3. Tak jsem si myslel, že má takový tam hřbet, jako, jo, dá se říct, takhle bych to řekl. A ono popravdě neměl a byl strašně velký. Jako třeba větší než Velociraptor. A to jsem si, jako, já jsem si myslel, že Velociraptor byly jako větší, ale jako 2 metry a něco, ještě to, jako to není málo, že jo. Tak, no, tak jsem si nejdřív myslel, že mě sune, ale kdybych neměl toho legendárního Pteranodona, tak, nebo prostě takový ještě rád, tak bych asi, a ještě tady toho legendárního, tak bych asi nežil. No, tak zatočíme si, šup. No, a máme, Torpegnátu se bych nepotřeboval, tak to mi taky budou k něčemu, protože jich moc nebylo. Tak, jdeme si otevřít pack, co dobrý, jo? A super, tak dobrý. No, tak to máme i bez toho, ale 130. To cením, že aspoň mi dají takhle 130. Jo? Complete. Takže já když vyhraju, tak je ten fight. Jakýkoliv fight. Počkej. Ale to bych musel mít 3 druhy, no. Tady. Tak to dáme nějak random. No tak tady je to určitě ne. Dáme to nějak random, dáme to tady na tom. Dáme si tak. Dáme si Suchumimuse a dáme si tady toho. Velociraptor na 30 je OP, no. Ještě na ty 40 to je bomba. Tak já se vám zase za chvilku ozvu. OK, už nám to vybírá a máme. Jo. Tak teď to bude cool. Teď to bude cool. Proč mi to nepíská dneska? Já mám někdy dny, kdy mi to píská jako úplně krásně. A někdy mám dny, kdy mi to nepíská vůbec. A to mě jako štve.
Takže od téhle doby pískání minus. Tak, když dá 2 útoky, tak je po něm. Já se dám takhle, bude to podle mě výhodnější. Dej si klidně 4, ale myslím, že bych tě tak mohl zabít. Jo, no. Myslíte, že kdybych se dal 3 štíty, tak počkej, no, tak to asi ne, hele. Ne, to ne. No, tak se tak klidně dej, mě je to jedno, upřímně. On ví, že mám 3 štíty, takže on se to ještě napočítá, to je fakt had. A nebo se může myslet, že jsem si dal 7 na obranu. No, tak on se to ještě, jako, kdyby si to nevypotřeboval a udělal by to chytře, no, jako OK, sice jsi mě zabil, ale tak teď zabiju já tebe. On dává takhle málo proti němu. Aha. Tak to je špatný. Dobře, no. Máme se radši 3+. Ale teď se bojím toho Demetra. Teď se ho bojím. Ten bude dávat 40, kamo. Suchomimu si, tyjo. Já jsem, jako, nemám nic proti tobě. Ale čekal jsem, že jsi trošku lepší. Dobrý. Dejme tomu, že má, no. Já nebudu riskovat, já tam dám 3. On má 2 štíty, ne? Tyjo, tohle ne. Jo. Škoda. Jo, tak teď si myslím, že mám 4 štíty, takže to nasází. Jako, neříkám, že to je špatný, ale já bych to takhle neudělala. A teď asi přijde moje taktika, takže 1 útok, 3 štíty, 4 puska. Takže on se může teď snažit jak chce, ale já ho zabiju. Kdyby dával víc, tak to už prostě může nasázet 4. Ale teď může dělat, co chce, ale když dá 4, tak mu to bude k ničemu. Jestli si myslíš, že to tam všechno nenasázím, tak se plete. Tak, já se ještě za chvilku ozvu. OK, roztočíme. Tak, to tady máme. Po něco dobrýho. Nebo GB. Ne. No nic. Tak. Ježiš, ne. Takže šup. Teď budeme mít vlastně 2 peky. Tak uvidíme, který bude lepší. První pek. Ty se spolu. Kamo. T-Rex. Hoši. Máme T-Rexe. Jak jsem nám viděl zlatý, já už jsem to viděl úplně. Kámo. Ta na to byla 1% šance. Kámo, počkej. Počkej, ale jako počkej. Ne. T-Rex na video, to ne. To kecáš. Počkej, to se tam musím dát. To jako, kdybych se to tam nedal, to jsem zvíře. Jo. Konečně. Tak, lidi, já vám tady útok končím, jinak by mi asi praskal takhle ten brusí bubinek, nebo i vám. Takže já se s vámi loučím a čau.